Takže jo, čau, vítám vás u tohle videjka. Dneska tady máme Squid Game sušenku a zkusíme to vyloupnout. Zkusíme vyloupnout ten kruh a potom to srdíčko. Nemám tady špejly, takže musím to když tak takhle ukusovat. A minule, když jsme to dělali, to bylo takový hořký, ale teďka to je sladký. No, dobrý, ale jdu na to. Jo, to pálí. Ještě to furt pálí, sakryš, no. Doporučuji udělat. Ale vznikne z toho pak bordel, takže pokud jste dneska uklízeli, tak bych to fakt radši nedělala. A já to jdu zkusit, ale vůbec mi to nejde, protože je to strašně horký. Takže já chvilku počkám a potom se vás ozvu. Potom se vám ozvu. Takže jo lidi, doufám, že to teďka půjde, protože předtím to absolutně nešlo. Tak doufám, že to půjde. Asi rovnou děláme srdíčko, protože upsík nevá. Ale dáme aspoň srdíčko, jakože jestli nedáme srdíčko, tak to neexistuje. Mám to. No, chtěla jsem dělat kolečko, ale pokakala jsem to, takže máme tohle. A fakt doporučuji. Nedávejte tam moc sody. Jinak to nedopadne dobře. A to mi věřte. Dávejte lajky, odběry a čus!